German prisoners who were captured in the area marched through town and assembled in the square. Němečtí vězni, kteří byli v oblasti zajati, pochodují městem a jsou shromažďováni na náměstí. Again, we see German prisoners being assembled. A tady vidíme, jak jsou další němečtí vojáci zajímáni. Massive quantities of German vehicles, weapons and supplies are abandoned in this field. Velké množství německých vozidel, zbraní a dalšího materiálu zůstalo na poli. A high-level German officer takes off in a vehicle to surrender. Vysoký německý důstojník se vzdal a odváží ho vozidlo osvoboditelů.